Tak dobrý večer. Já vás moc vítám. A já vždycky, když začínám to živý vysílání, tak napjatě čekám, jestli se všechno povede, jestli bude fungovat připojení, jestli je všechno správně nastavené. Ale tak vidím, že už se dívá 77 z vás v tuhle chvíli. A poprosím vás, abyste mi napsali do chatu, že mě vidíte, že mě slyšíte. Napište mi, odkud se díváte. A já se moc těším, že spolu strávíme společný večer v dnešním živém vysílání. A doufám, že jste si udělali pohodlně a příjemně, že jste na nějakém hezkém místě, že je vám tam dobře a teplo. Já jsem si taky nachystala tady čaj, dobře jsem si vyhřála místnost a moc se těším na dnešní téma. Já, když jsem vybírala ten den pro dnešní vysílání, tak jsem záměrně zvolila 17. listopadu a za chvilku vám řeknu proč a jsem už moc ráda, že vidím i v chatu, že mě píšete, že se díváte z Košic, z Hradce, z Brna, z Tábora, z Litoměřic, z Bratislavy, z Olomouce a díky tomu i vím, že mě vidíte i slyšíte. No, já jsem schválně vybrala ten 17. listopad, protože je to den boje za svobodu a demokracii. A ta svoboda je svým způsobem příznačná i pro moji práci a pro téma intimity, která je takovou spojnicí toho všeho, co dělám. A tak já se vám i malinko představím. Já vím, že řada z vás mě už dobře znáte, že mě sledujete, ale možná někteří z vás mě zase tolik dobře neznáte a díváte se poprvé. Takže klidně mi ještě pište, odkud všude se díváte, z Rakouska, z Jiříkova, z Uherského Brodu, z Korunky a z Prahy a z Liberce a od Prahy a z Chrudimi a z Ružomberoka. Tam jsem kdysi dávno byla, když jsem byla malá. A z Jablonce nad Nisou. Perfektní. No, já jsem vybrala ten 17. listopad, protože je to den spojený se svobodou a já vám trošku povyprávím příběh, jak jsem se vůbec dostala ke svojí práci, která právě tou intimitou začínala. A mě, když bylo 20, tak jsem prožívala takový období ve vztahu s přítelem, který bylo moc krásný, ale říkala jsem si, co se týkalo sexuality, že to špatný není, ale že úplně dobrý to taky není, že by to mohlo být lepší. Prostě jsem měla takový vyšší očekávání na ten intimní život, protože jsem si díky Bohu vytvořila představu, že sexualita by měla být něco nádherného, něco krásného, něco hlubokého, intenzivního. A to, co jsem zažívala, bylo fajn, ale říkala jsem si, tam přece musí být něco víc v tom sexu, vždyť se kolem toho sexu tak nadělá, tam jako to nemůže být přece všechno. A jsem moc ráda, že jsem měla tohle pozitivní očekávání, protože ve své práci potkávám i ženy, které vlastně ani takový dobrý očekávání nemají, který třeba od své maminky převzali takový postoj, že no, víš, holka, to tak nějak musíš vydržet, a ono je to pro ty chlapy, a tak s tím se musíš smířit. A bohužel i dost mladých žen tímhle způsobem žije. Ale samozřejmě to, do čeho jsme vyrostli, nebo jaké aktuální postoje a zkušenosti máme, neznamená, že to je konečná našeho života, protože my máme tu sílu tvořit, přetvářet, měnit svoje vnitřní nastavení. No a tohle právě mě taky lákalo, takže já jsem tehdy pátrala, co by se dalo dělat, abychom mohli zlepšit ten náš společný intimní život. A našla jsem pozvánku na seminář, to bylo ještě v 90. letech, takže nebyl internet. A našla jsem letáček, který na sobě nesl nápis Ochutnávka tantry. Já jsem z toho nějak pochopila, že se to bude týkat i sexuality a že by se nám mohl zlepšit sexuální život, pokud tam půjdeme. Tak jsem to příteli přečetla, přednesla a on říkal, jo, to zní dobře, půjdem. Byli jsme naštěstí na stejné vlně. A během toho večera jsme dělali nějaké takové základní věci. Dívali jsme se do očí, dělali jsme jednoduché dotekové a komunikační cvičení. A oba jsme odešli s pocitem, že hele, to je dobrý. No a tak jsme potom jeli na víkend, pak na týden. A pak z toho byl dvouletý výcvik.
A pro mě díky tomu začalo takový období hlubšího sebepoznávání. A já už během toho prvního večera jsem pochopila, že to není jenom o sexualitě jako takový, ale že ta sexualita je provázaná s naším životem. A tak pro mě ten dvouletý výcvik byl takovou velmi intenzivní cestou k sobě sama. Protože musím přiznat, že když jsem do toho vstupovala, tak jsem do toho vstupovala jako taková zamrzlá dívka, na výkon orientovaná a vlastně sobě odcizená a velmi vzdálená svým vlastním pocitům. Já až zpětně jsem potom viděla, jak moc jsem se naučila potlačovat svoje vlastní pocity, potlačovat sebe sama a jak moc jsem se sama sebe nacpala do nějaký představy o tom, jak bych měla žít. Ale díky tomu, že jsem najednou byla konfrontovaná s tou prací, která byla i velmi o těle, o dotecích, o prožívání sebe sama v těle, tak se mi aktivovaly i všechny ty pocity, které jsem v sobě dlouho potlačovala. Bylo to postupně a nebylo to hned. Ale díky tomu, jak se to dělo, tak já jsem měla pocit, že odkládám nějakou těžkou nálož a opravdu krůček za krůčkem jsem se propojovala se sebou sama. Já jsem se na těch kurzech cítila po dlouhé době konečně někde jako doma. Konečně v prostředí, které mi připadalo zdravý a normální a pro mě dělaný mezi lidmi, kteří pro mě byli blízcí. A když pak ten dvouletý výcvik končil, tak já jsem si říkala, co teď budu dělat. Ale ono to nekončilo, protože já jsem potom začala výcviky tlumočit, asistovat a jezdit na mnoho dalších kurzů, seminářů a výcviků po celém světě. A vlastně to byla tehdy taková ta první, tak ty první krůčky mojí cesty, která pak díky Bohu vyústila i v moji profesi. A té se věnuju od dob studií, kdy jsem ještě byla na vysoké škole do dneška. No a právě takovou spojnicí je právě to téma intimity a sexuality. S tím, že pro mě vždycky, když jsem to téma zkoumala, bylo důležité uvést sexualitu do kontextu našeho života. A protože mně nestačily návody, které tehdy byly dostupné v tom mém dospívání, třeba v časopise Bravo a Bravo Girl, tam byla taková ta rubrika Láska, sex a něžnosti. Někteří si to možná taky pamatujete. A tam byly takové ty rady, jako co dělat, když, a ptali se tam kluci, holky. No ale většina těch rad byla uchopená takovým prvoplánovým způsobem. A já jsem v průběhu svého života zjišťovala, jak je naše sexualita provázaná s našimi pocity, s naším každodenním prožíváním. A bylo pro mě důležité tyhle elementy spojovat, což jsem pak začala dělat i ve své práci. A v té první fázi jsem pracovala hodně skrz masáže, doteky, výuku masáží. V roce 2002 jsem učila svůj první kurz. V roce 2005 první kurz masáží. Z toho se pak vyvinula škola masáže, které dneska říkáme škola celostní smyslné masáže Kortač, nebo desetidenní výcvik celostní smyslné masáže Kortač. Založila jsem v roce 2007 i masážní studio, které funguje dodnes jako Arkája a je to prostor, kde pracujeme s ženami i muži prostřednictvím masáží, prostřednictvím léčivých programů, doteku těla a učení se sami o sobě skrze doteky těla. No a ta moje práce se postupně rozšiřovala a velkou roli v ní sehrávají dneska už i kurzy pro páry, které nejenom vylepšují, ale často i doslova zachraňují vztahy a manželství. A velmi silná je i větev práce pro ženy a se ženami. A právě i ženy jsou ty, které jsem hlavně chtěla pozvat na to dnešní vysílání, přestože muži jsou také vítáni, protože je velmi užitečné, když máme i příležitost nahlédnout do světa toho opačného pohlaví. A tím myslím muži do světa žen a naopak pro nás ženy zase, když můžeme nahlédnout do světa mužů. A já vám na to dnešní vysílání slibuju, že se dotkneme několika pilířů, které z mého pohledu tvoří základ naplněné intimity. A než se k ním dostanu, tak bych vám trošku povyprávila i co vnímám jako lektorka,
která má, dá se říct, čtvrtstoletí zkušenosti v oblasti práce s lidmi a vztahy a intimitou, tak vám chci povyprávět i o tom, jak velmi častá je určitá míra nespokojenosti a nebo vyloženě bolesti, která je vázaná na oblast sexuality a intimity. A to může být bolest jak duševní, tak někdy i fyzická. Ale velmi časté, a skoro bych řekla, že je to společenský průměr nebo společenská norma, je to, že se necítíme úplně vyživení a naplnění ve světě sexuality. Od toho, že nás sex nebaví nebo je pro nás nějakou zátěží, a nebo že nás zrovna nebaví a že tomu tak třeba někdy dříve bylo a to někdy dříve mohlo být třeba na začátku vztahu, a nebo někdy to bylo s nějakým milencem a nebo milenkou, ale pro ženy s milencem, a nebo pro některé ženy ten rozvoj sexuality začíná až v období, kdy se třeba rozvedly se svým dlouhodobým partnerem a pak díky někomu jinému poznali sebe sama a svoje tělo úplně nově. Ale často ta krásná období patří pro ženy i do vzpomínek. A pak je otázka, jak vlastně ty krásné prožitky těla, o kterých už mnohé ženy vědí, že je mohou mít, tak jak z nich udělat nejenom nějakou vzpomínku hezkou, nejenom nějaký časově omezený zážitek, ale jak z toho udělat svoji každodenní realitu. Aby ty prožitky v těle, které jsou plné radosti, živosti, vášně a lásky, mohly být naší každodenní realitou. A ne jenom něčím, co se stalo někdy, někde, s někým po vymezenou dobu. A jak to udělat, aby naše tělo mělo přístup k té radosti a vášni, která nám náleží. Tak o tom to dnešní vysílání bude. A já vám k tomu řeknu několik klíčů. A tady si předsvaknu na nápisy, které tu mám pro vás připravené. Takže to dnešní téma je, jak být naplněná v intimitě a jak předejít frustraci. A opravdu se chci zaměřit na to, co můžeme udělat jako my ženy, nezávisle na tom, jestli máme nějakého šikovného partnera. Respektive, jak podpořit to, aby pokud v našem životě je muž, on dostal inspirující podněty od nás, jak k nám má přistupovat. Aby my jsme sami sebe naladili takovým způsobem, že do svého života, včetně toho intimního, budeme přitahovat to, co potřebujeme a to, co nás vyživuje, a naopak zamezíme tomu, co nás oslabuje a co nás nepodporuje. A co vnímám jako ten první klíč, je vůbec, jak probudit a cítit své tělo. A ono to souvisí i s tím, jak své tělo mít ráda. Protože když své tělo vnímáme, přijímáme, máme ho rádi, tak už ho nutně v tom také cítíme. A ne vždycky jsme měli do života úplně ideální podmínky na to, abychom se svoje tělo naučili milovat. A troufám si tvrdit, že většina žen už někdy v dětském nebo dívčím věku procházela období určitého srovnávání se, porovnávání, prožila si pocity typu já jsem v něčem málo, v něčem moc. A to se týká jak té emoční stránky, tak i té fyzické, že já nevím, mám moc velký prsa, mám moc malý prsa, moc velký zadek, moc malý zadek, moc velký nos, malý, bla, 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 bla. A pravděpodobně většina žen tohle zná, alespoň z nějaké fáze svého života. A ono nás to chtě nechtě vede k tomu, že se učíme svoje tělo vnímat jak kdyby zvenku, místo, abychom ho prožívali zevnitř, v sobě. A právě už ten dívčí věk je často obdobím, kdy my se opravdu díváme na sebe, jak kdyby očima někoho jiného,
často zbytečně moc kritickýma očima. A je to jedno z období, kdy můžeme začít ztrácet kontakt se svým tělem. Posuzovat ho namísto prožívat ho. A ptáme se sami sebe, vypadám dobře namísto cítím se dobře. A tak to je i takový klíč k pochopení, že pro nás, a je jedno, jestli je nám 30, 40, 50, 70, pro nás je velmi důležité postavit si jako prioritu, cítím se dobře, je mi dobře v mém těle, cítím se dobře ve svém těle, namísto vypadám dobře, protože to cítím se dobře předchází i tomu, že dobře vypadám. A jak tělo cítit? K tomu tady zmíním pár klíčů. A můžete, pokud máte ty podmínky, tak si je klidně můžete i zkoušet spolu se mnou, zatímco se díváte. Ty klíče k aktivaci těla jsou velmi prosté a jsou nám dostupné kdykoliv a kdekoliv. A klíče k tomu, aby naše tělo se oživilo, probudilo, abychom ho víc cítili, je pohyb, je to náš dech a je to i náš hlas. A dál bych sem zařadila třeba dotek. Jo? A pohyb, co to znamená? Pohyb samozřejmě můžeme zažívat nádherným způsobem ve formě tance, kdy se proskáčeme, oživíme, zadýcháme, naše krev začne proudit, naše srdce začne bít a my díky tomu začneme víc cítit. A vlivem pohybu se taky zadýcháme, to znamená, že přirozeným způsobem prohlubujeme dech. A chci vás pozvat, aby zatímco mě posloucháte, jste si teď vědomě prohloubili svůj dech, kdy se prohloubí váš nádech a současně bude delší i váš výdech. A jenom pozorujte, co to s váma dělá. Hluboký nádech a hluboký výdech. A znovu hluboký nádech a hluboký výdech. A zatímco já budu mluvit, tak vás zvu, abyste nadále udržovali prohloubený dech a můžete si představit, že se nadechujete až dolů do bříška, jako kdybyste se chtěli tím dechem dotknout dna své pánve a s výdechem necháváte ten zvuk vzduch jít až do úplného vypuštění. No a pokud máte prostor nerušený, tak vás pozvu, abyste k tomu přidali i svůj hlas a abyste začali vypouštět zvuky spolu s tím nádechem a výdechem. Takže to může vypadat třeba takhle. A když nadechuješ, tak cítíš, jak tvůj dech plní nejenom plíce, ale i oblast bránice a bříška. Takže se plní celý tvůj trup. A když vydechuješ a vydáváš zvuk, tak uvolňuješ svou čelist a své hrdlo. S tím výdechem přichází takové hlubší uvolnění. A pokud jsi v prostoru, kde nemůžeš úplně dělat zvuky, máš pocit, že tam kolem tebe jsou lidi, kterým by to vadilo, tak jenom s tím dechem můžeš pracovat, ale pokud můžeš, tak zapoj i zvuk, i kdyby byl potichonku, tak zapoj i zvuk a sleduj, co se v tvém těle děje během toho, co takhle dýcháš a vydáváš zvuk. A pokud si všímáš nějakých změn v tom, jak se cítíš, tak budu moc ráda za feedback do komentáře.
Co se změnilo za tu chvilku prohloubeného dechu a zapojení zvuku? A zvu tě, aby si pokračovala s tím, že si s tím dechem a zvukem hraješ i po té, co mě dál posloucháš. A současně budu ráda za komentáře, jak se teď cítíš po té, co chvilku, je to minuta dvě, tímhle způsobem prohloubeně dýcháš a vydáváš zvuk. A tohle jsou velmi silné klíče, jak svoje tělo probudit a oživit. A já moc doporučuji, abyste si třeba do svého každodenního života přinesli ten návyk, že se jenom na chvilku zastavíte, prohloubíte dech a spojíte se i se svým hlasem, pokud na to máte prostor. Tady už to první komentář, větší uvědomění. Další, cítím se uvolněnější a sklidněnější, sklidnění. Cítím vzrušení v oblasti pánve, rezonuje to celým tělem. Čtu vaše komentáře. Úžasný. Moc děkuju a pište dál. A současně si s tím i dál hrajte, a zatímco já budu dál mluvit. Prohloubený nádech a prohloubený výdech. A zvuk, protože to je způsob, jak se naše tělo aktivuje a probouzí. A když ho tímhle způsobem aktivujeme a probouzíme, tak se můžou aktivovat i naše pocity. A další komentář je, cítím se být víc tady a teď, prohloubení dech a zvuk, uvolnění, napojení na sakrál, jdu ke hlubšímu spojení se svou podstatou a nárůst energie. Cítím mnohem větší teplo v těle, cítím mravenčení, jsem zvlášť veselá, uvolnění těla a mysli a pocit pohlazení těla zevnitř, klid na duši. Jsem v přítomnosti ve svém středu. A další zjištění, nedovoluju si tolik projevit zvuk. Moc děkuju všem, co píšete. A nadšení je další. A všimněte si, že to je opravdu pár minut jenom takové změny naší pozornosti, která může udělat velký zvrat v tom, jak se cítíme sami v sobě. A jak už jsem říkala, já budu povídat dál, ale pokud udržíte svoji pozornost u dechu, dýchejte dál tímhle hlubším způsobem a třeba i se zvukem. A my, když tímhle způsobem aktivujeme svoje tělo, tak se často dotkneme i svých pocitů, že se probudí i naše cítění hlubším způsobem, než když nad něčím přemýšlíme, než když jsme zapojeni do takového každodenního konání, dělání a tak dále. A když delší dobu dýcháme, vydáváme zvuky, anebo kdybyste do toho ještě víc pohybovali tělem, protahovali se, poskakovali, tančili, tak je dost pravděpodobné, že řada z vás si všimne, že ve mně se probouzí nějaká emoce, ve mně se probouzí pocity, jako třeba radost, nadšení, ale někdy je to třeba i smutek, pokud v našem životě se odehrává něco, kdy smutek cítíme a my třeba podvědomně se snažíme ho necítit a zaplašit ten prožitek nějakou aktivitou, tak většinou ve chvílích probuzení těla přijdou právě i ty emoce, které my schováváme, které se snažíme neprožít, protože nás to bolí, ale přitom je pro nás velmi důležité a podstatné, abychom cítili. A proč je to tak důležité a podstatné? To souvisí i s tím, že naše emoce, já už tady předsvaknu na další nápis, naše emoce totiž i souvisí s naší sexualitou a s naší vášní. A tohle je velmi důležité poznání nejenom pro ženy, ale i pro muže, i pro jejich partnery. Takže pokud
Mám tady muže, kteří nás sledují, tak zbystřete, pokud to ještě nevíte. A možná pokud mě sledujete nějakou dobu, tak už to dávno víte. Ale ženská sexualita je velmi propojená s emocemi. A ženská vášeň, ta, včetně té sexuální vášně, jde ruku v ruce s emočním prožíváním. No a to bývá i důvod, proč se sexualita u mnoha žen nějakým způsobem zadrhne. Vzniká to ve chvílích, kdy my se snažíme být něco, co nejsme. Kdy se snažíme být například klidné ve chvílích, kdy klidné vůbec nejsme. Kdy se snažíme být laskavé ve chvílích, kdy jsme ale naštvané. Ve chvílích, kdy se snažíme být veselé a v pohodě a přitom jsme smutné a v nepohodě. A tohle přetváření našich emocí nebo potlačování těch hlubších prožitků, které v sobě máme, může být velmi destruktivní pro hladinu naší životní energie. A zásadním způsobem se to odráží i v naší sexualitě. A já vím, že mnoho žen ve svém životě a ve svých vztazích si přeje být tou ženou, která je klidná, která je veselá, která je pohodová, a přejí si to i jejich partneři. A někdy zkrátka dochází k tomu, že jako ženy se projevujeme navenek tím klidným a hezkým, milým způsobem, ale může to být i za cenu toho, že v sobě spoustu věcí spolikáme. Schválně mi napište do komentářů, pokud tohle je něco, s čím máte zkušenost, co znáte, že někdy zkrátka dáte stranou to, jak se cítíte, a snažíte se vypadat v pohodě, i když nejste, a vydržet něco, co vám dávno už není příjemný a podobně. No a když tohle děláme, a já vím, že mnoho žen to dělá jak kdyby i pro svého partnera, protože zjistí, že on si neví rady s tím, když je žena smutná nebo vzteklá, zuřivá a podobně. A když ale dlouhodobě svoje pocity tímhle způsobem potlačujeme, přetavujeme do něčeho, čím úplně nejsou, tak ono to tlumí i ten plamen naší vášně. A já vím, že by snem většiny mužů byla žena, která je pohodová, klidná, a na všem se s ní dobře domluví a nemá žádný ty emoční výkyvy a podobně. A současně je divoká a vášnivá v posteli. Ale já, když s muži mluvím, tak jim často říkám, víš, tohle, buď ta žena, aby si takovou našel, tak je osvícená a je už prostě totálně jako vyblisovaná a šťastná. Ale drtivá většina žen, který ve svém životě potkáš, tak pokud bude vášnivá, posteli, tak bude pravděpodobně vášnivá i emočně. A to někdy znamená, že bude křičet, někdy bude brečet, bude vypadat jako zuřící saň. A to je vlastně dobře. A je to dobře proto, že ona dovolí, aby skrz ní proudila energie. A ta energie neproudí vždycky jenom jako ta hodná, laskavá, klidná, ale někdy je to rozbouřená energie. Můžeme si to představit i jako moře, které někdy je hladounké, jsou na něm jenom takové malé vlnky, je zalité sluncem. No a to samé moře v jiných chvílích má 14-metrový vlny, do toho šlehají blesky, padají proudy vody a je to divoký a fičí u toho vítr. A ten obraz moře je velmi výstižný, nebo i toho počasí s tím spojeným, je velmi výstižný i pro ženské prožívání, protože i naše prožívání je někdy klidné a zalité sluncem a někdy si tam jenom tak jako jemně pohrávají ty vlnky a někdy je to pořádně rozbouřená hladina. A je důležité, aby my ženy jsme v sobě tyhle emoční proudy znali a ctili a dávali si prostor pro prožitek a vyjádření toho, co se v nás skutečně odehrává. A to znamená, že si někdy dovolíme být tou klidnou hladinou, pokud jí jsme,
ale jindy potřebujeme opravdu provalit ty divoký vlny, pokud tam v nás jsou. Kdybychom se snažili udělat ty vlny, aby byly klidné, tak my stavíme přehradu sami pro sebe. A tahle přehrada zastavuje i naší sexualitu. Já už zase nahlídnu do komentářů od vás, co píšete k tomuhle tématu. Ano, často pro partnera, a obzvlášť, když jsou u toho děti, tak potlačuju svoje pocity. Další ano, když jsem se hodně snažila být správně na úkor autenticity. Další, u mě to byla běžná věc a učím se opět se vnímat a cítit. Další, na mě to sedí, bojuju s tím stále. Emoce na úzdě ovlivňuje to potlačování funkce štítné žlázy. Když štítná žláza má být emoční štít těla, ano, to může souviset. Já jsem ve vztahu zhasla. Od malej jsem temperamentní. Můj bývalý muž nevěděl, jak přijmout mé emoce a já jsem se snažila potlačit hněv a zuřivost. Protože hněv prý není dobrý. A Sonja píše, všechno prožívám s láskou a tím nejkrásnějším pocitem, který vychází z mého srdce a těla. Když nemám svůj den, napíšu manželovi krátký, krásný vzkaz a přiložím dopísek ke kafi, kterému udělám a napíšu mu, že nemám dneska úplně dobrý čas, ale že ho miluju moc. To je hezký. A další emoce neumím vždy projevit. Emoce jsou velkým, velkým tématem v našich vztazích a my ženy se často snažíme je potlačit. Nicméně se to může odrážet i v našem zdraví, i v naší sexualitě. A já vím, že pak přichází taková ta otázka, a co s tím? A co s tím mám teda dělat? Můj muž moje emoce nedává a já to vím, že se potřebuju projevit, ale moje okolí si s tím neví rady. A pak je to opravdu o takovém zkoumání, jak svoje emoce můžeme prožívat ve větším sebepřijetí. Protože velkou roli v tom sehrává to, jak ke svým pocitům přistupujeme my sami. A ve chvílích, kdy třeba sami nejsme v pohodě, tak buď to, můžeme prožívat v sobě takové to pnutí a drhnutí, že nám není dobře, že se cítíme blbě, že bychom se chtěli cítit jinak a ono se to celé jenom zhoršuje. A nebo si k sobě najdeme takový laskavý přístup typu, aha, tak vidíš, tak nemáme dneska svůj den, tak já na tebe budu hodná. Jo, že sami sobě řekneme, tak já na tebe budu hodná, já vidím, že se necítíš úplně ve svý kůži, tak pojď, dáme si horkou čokoládu. A nějakým způsobem se opečujeme i v tom, jak nám není dobře. A patří k tomu to, že si opravdu dovolíme vyjadřovat, vybrečet se, když jsme smutné, vyzuřit se, když jsme zuřivé, protože i to k životu patří. Jo? A vztek je velmi užitečná emoce, která, když s ní nebojujeme, ale přijímáme ji jako nějaký ukazatel, tak můžeme využít její sílu, která nás vede do akce, protože vztek v sobě obsahuje spoustu energie. Vztek je, nikdo ještě neusnul vzteky, jo. Když jsme vzteklí, tak jsme tak nabitý energií. A ono je to ta energie, která nám říká, pojď, udělej něco. Jo? A třeba se potřebujeme vymazit, protože někdo nebo něco nám překračuje naší hranici, nějaká situace nás irituje, vadí nám. A my najednou dostaneme do těla tu energii a tu energii dostaneme proto, abychom tu situaci mohli změnit. Abychom mohli vytvořit něco jiného místo toho. A když tohle pochopíme a začneme se dívat ne tolik na ten zápas s tím vztekem, já jsem vztekla, ale já chci být klidná, bla, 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 a začneme sledovat ten proud energie, který se nám valí, tak nám to může pomoct, že najednou vidíme tu tvořivou sílu, jo? Že se třeba skrz to objevují nové možnosti. A nebo, když je to vztek a zuřivost vyjádřená navenek, tak to opravdu může být i prostředek, jak si třeba ochránit svůj prostor, který nám někdo překračuje, do kterého nám někdo leze způsobem, který nám vadí. A my potřebujeme použít tu razanci té vzteklé energie, té zuřivosti, abychom svůj prostor uchránili. Tak jako
zavrčí lvice, jo, když potřebuje ochránit svoje území nebo svoje mláďata, a ta lvice prostě zařve a neříká, no víš, jestli jsi si toho nevšim, tak si tady v mém prostoru, bla, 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 ale využije tu sílu, která energeticky budí hrůzu a má to okamžitý efekt. A pro nás je velmi důležité, abychom se naučili zacházet i s těmi pocity, které takzvaně mají ty hrany. A ano, naše společnost si s tím ne vždycky ví rady. Naši partneři si s tím ne vždycky ví rady, protože se leknou, protože my nejsme úplně zvyklí být s člověkem, který je smutný a nebo vzteklý. Snažíme se smutek honem tak nějak uchlácholit, ututlat, to bude dobrý, nebreč, no, nemáš důvod, blablabla. A zrovna tak vztek snažíme honem uhasit. Ale když se otevřeme jenom tomu čistému prožitku, tak ono to má obrovský očistný charakter, úlevný charakter a často to přináší i nějakou změnu. Já se znovu podívám do komentářů, co tu k tématu píšete. A Učím se své pocity neskrývat, ale vyjadřovat a cítím, že druhá strana to oceňuje. Super. 30 let jsem se snažila být pro mé nejbližší okolí přijatelná a pohodová. Samozřejmě na svůj vlastní úkor. Takže letos jsem si konečně dovolila být zase sama sebou. A ještě k prvnímu tématu, když se vrátím k tématu těla, tak nyní za celou dobu života začíná moje tělo se mi líbit a vzhlížím k němu, jak je silné a co všechno se mnou už vydrželo a podrželo mě. Ale mám problém se přijmout vnitřně své vlastnosti, respektive své záporné vlastnosti. Jako bych měla potřebu být dokonalá a nic jiného nepřijímám. No k tomu se dostáváme právě i skrz ty pocity, protože my často i ty pocity určité můžeme hodnotit jako něco záporného. Například, když jsme naštvané, tak tomu můžeme dát to mínus, jakože to bychom neměli být. Jo? Proto mluvím i o té pozitivní síle vzteku. A tady je krásná otázka od muže, jak probudit v ženě emoce, aby je vyjádřila. K tomu se vrátím, to je super otázka. Mám problém, jak při projevení emocí neublížit druhým partnerovi, mámě, dětem. A mám zkušenost, že jsem nemohla své emoce projevit, muž to nedával a velmi to zasáhlo mé zdraví. Utíkal předtím. Velký dopad na intimitu, nedokázala jsem se mu otevřít. To je velmi výstižně řečeno. A tak já se vrátím k té otázce muže. Děkuji za ní. Jak probudit v ženě emoce, aby je vyjádřila? A to, co velmi podporuje nás ženy, abychom se emočně vyjádřili, je pozornost a přijetí. V podstatě, ideálně, my bychom tuhle pozornost a přijetí dostali už v dětském věku, kde se ten náš přístup k našim vlastním emocím formuje. Ale pochopitelně naši rodiči často nebyli vybaveni tím, co my bychom tehdy byli bývali potřebovali, zrovna tak jako jejich rodiče jim neuměli dát to, co oni potřebovali, když byli malí. A tak už jako děti se často setkáváme s tím potlačováním našich emocí. Nebreč, vždyť to nic není. Nebreč, nebo ti jednu vrazím, ať máš důvod. Nevstekej se, jo, a tak dále. Pravděpodobně drtivá většina z vás si na tyhle věty z dětství budete velmi dobře pamatovat. No a tam už vznikají ty první stopy té seberegulace. A my spolu s tím, jak svoje pocity začneme uzavírat, tak můžeme ale uzavírat i svoji kapacitu být přítomní pocitům někoho jiného. A čím víc zamykáme svoje vlastní emoce, tím víc nás můžou iritovat emoce druhých lidí, protože si s nimi taky nevíme rady, protože jsme si nevěděli rady s tím, co se děje v nás a nebylo to přijato, tak další krok od toho je, že my vlastně nepřijímáme ani emoce těch druhých lidí a cítíme se v tom nesví a tak jim říkáme, ne, nebreč, to bude dobrý a nevstekej se, já u toho nebudu a podobně.
No a možná už tušíte, že tohle jsou často i věty nebo přístup, který pak máme někdy i k našim vlastním dětem, které, když začnou projevovat ty emoce, tak v nás aktivují někdy zkrátka až, dalo by se říct, stresovou reakci, která nás uvrhne do našeho vlastního dětství a do našich vlastních potlačených emocí. A tohle je něco, co my se můžeme naučit postupně rozplétat. A tím lékem je laskavá, láskyplná přítomnost vůči tomu, co se v nás odehrává. A je to jak ve vztahu k sobě, tak ve vztahu k tomu druhému. To znamená, že když se mě muž ptá, jak probudit v ženě emoce, aby je vyjádřila, tak žena se otevře emočně a i sexuálně muži, u kterého cítí, že on tam opravdu je. Je to jeho pozornost a přítomnost, která je doslova pro ženy afrodiziakem. A pro nás ženy je pozornost a přítomnost doslova vzrušující. A ta pozornost a přítomnost se může projevit třeba i tak, že žena zuří a já nevím, něco tomu muži vyčítá a on z toho neuhýbá, to znamená neargumentuje, nehádá se, neodchází, ani nevypadá jako, že jedním uchem tam, druhým ven, ale on ji naplno vnímá. A tady bych doplnila ještě pro muže, že to naplno vnímá ani nemusí být nutně spojené s obsahem toho, co ona říká, ale určitě by to mělo být naplno vnímá její energii, její projev, to, jak pohybuje rukama, jakou má tóninu hlasu. A je to v podstatě, jako bychom si třeba stoupli k tomu rozbouřenému moři a s takovým úžasem ho sledovali, ty vysoké vlny, všechno běží, tak bychom se fascinovaně dívali na ten nádherný divoký jev přírody. No tak takovýmhle způsobem se i muž může dívat na ženu, která je třeba vzteklá a něco mu vyčítá. A to tam dodává takový ten element pozornosti a přítomnosti, která vede často k tomu, že ta emoce se začne jak kdyby sklidňovat nebo uvolňovat. Ona najednou mění svůj charakter. Často mění svou ostrost a razanci, v případě, že to jsou nějaké výčitky a podobně. A to uvolnění, ke kterému dochází, a je to opravdu i uvolnění na úrovni těla, potom vede k tomu, že se mění postupně celá ta situace. A to ještě úplně... Vím, že nereaguji úplně na to, jak vůbec probudit v ženě emoce. Tohle popisuju, jak zacházet s tím, když se ta žena emočně projevuje, ale v kostce je to opravdu buď tam, buď s tou ženou, dívej se na ní, říkej si, jak ji miluješ, říkej si, jak je úžasná. Pokud na tebe křičí, tak si třeba řekni, wow, ona je tak divoká, ona je tak dynamická, ona je tak vášnivá. A pokud jste zkrátka v téhle emoční chvíli, otevírej svoje srdce a užívej si tu divokost její energie, jako kdyby si se díval na nějakou bouřku. A pokud je to tahle emoční adrenalinová chvilka, tak to možná není nejlepší okamžik pro obsah slov, pro diskuzi. A tím nechci říct, že by komunikace ve vztazích neměla svoje důležité místo, ale když jsme v tom emočním adrenalinovém nasazení, tak často používáme slova, která třeba ani nemyslíme vážně nebo můžou být opravdu velmi zraňující. Takže to není chvíle pro diskuzi, když tam máme tolik toho adrenalínu, tolik toho emočního naplavení. A je to opravdu spíš okamžik pro to, jsem tady s tebou, mám tě rád, jsi úžasná. Jo? To je vlastně to, co ten muž vyjadřuje té ženě a co způsobí, že ta žena ve výsledku, pokud není úplně odpojená, tak změkne a jde do kolen a prostě si řekne, wow, jako to je chlap, to je super. Já s ním můžu být úplně cokoliv a on je tady, je pevný jako skála, je tady se mnou a má mě rád.
i když jsem zuřivá a mám pěnu u pusy. To je skvělý. Jo? A vlastně ta žena v tu chvíli v toho muže pojme takovou hlubokou důvěru. A ta důvěra se potom přenáší i do oblasti intimity. Protože ta žena vlastně fyzicky zažije, wow, já můžu být všechno s tím mužem a on tady je a on neuhne. I když na něj křičím, i když mu nadávám, i když jsem úplně divná, i když brečím a mám rozmazaný make-up, on je tady, má mě rád a mám jeho plnou pozornost. A vlastně tenhle zážitek, který je i fyzický, je v podstatě tím, co podpoří, abychom se tomu muži odevzdali i sexuálně, protože víme, že se můžeme naplno otevřít, že můžeme ztratit kontrolu a on tam bude. A proto je ta mužská pozornost a přítomnost tak sexy, protože je to pro nás ženy důležitá ingredience k tomu, abychom si dovolili se tělesně a duševně tomu muži odevzdat, což je základ toho ženského sexuálního prožívání. Je to o tom, že my se otevíráme, že se odevzdáváme a čím přítomnější ten muž je, tím lépe nám to jde, protože my víme, on je tady s náma, on nás podrží. A naopak, na druhou stranu, když ten muž tam není úplně přítomný, každá žena to vycítí, hele, on tady úplně není, on mě úplně nevnímá, on je myšlenkama někde jinde, anebo vyloženě i fyzicky odchází, tak to zase na druhou stranu to ženské tělo uvádí do napětí. A je to trošku začarovaný kruh. Protože čím jsme jako ženy napjatější, tím víc podporujeme mužskou nepřítomnost. Protože ten muž má zase tendenci z toho našeho napětí odcházet a nebo s ním bojovat. A my se tím můžeme dostávat do začarovaného cyklu. A tady, já když mluvím s muži, tak říkám, nauč se, jaký to je být přítomný, otevřený a milující, i když ta tvoje žena je tou nejdivočejší dračicí, jakou si dokážeš představit a vyčítá ti úplně všechno. A to je taková velmi silná mužská praxe, která dokáže zázraky, která dokáže léčit hluboký bolesti, která dokáže léčit i hluboký vztahový propady a která vytváří velmi silné pouto nejenom lásky, ale i vášně. Protože pokud ten muž opravdu ustojí tu ženskou divokost a zuřivost, tak se v tom páru může projevit obrovské množství vášně, přitažlivosti, jiskry, která je často spojená právě s těmi, jak kdyby, temnějšími aspekty nás samých. A takže muže učím, jak s tím být, a s tím, že je to doprovázené i výukou, my tomu říkáme cirkulace emocí, je to něco, co učíme na retreatech pro páry, jako velmi důležitou ingredienci do vztahu, a nebo je to i součástí mého online programu Tajemství šťastného vztahu a opravdu to stojí za hlubší prozkoumání. Ale tím základem je, že muž je přítomný, otevřený a pevný v jakékoliv situaci a tím si získává velkou důvěru partnerky. No a zase potom, když mluvím na ženy, tak co my můžeme udělat pro to, abychom podpořili to, že s náma ten muž je. Ať už je to náš partner, od kterého bychom si víc přítomnosti přáli, a nebo ať už je to to, že si chceme přitáhnout nějakého muže do svého života, protože žádného partnera v životě nemáme, ale toužíme po něm. A tou ingrediencí k tomu, jak si přitáhnout mužskou pozornost, je, že my se učíme, jak kdyby sami v sobě se už rovnou uvolnit a odevzdat. V podstatě ta naše ženská praxe je o zkoumání toho, jak se uvolnit, a to znamená i svalové uvolnění, uvolnění v oblasti čelistí, uvolnění hrdla, uvolnění hrudi, bránice, bříška, jak dovolit tohle povolení napětí v našem těle i ve chvílích, kdy prožíváme intenzivní emoce, které bychom nejraději neměli. A to může být pláč anebo vztek.
A právě to uvolnění hodně transformuje to, jakým způsobem prožíváme, jak se to vyjadřuje navenek. A my, když si to uvolnění dovolíme, tak my zjistíme, že jdeme do větší hloubky v sobě, a že jdeme i do větší zranitelnosti v sobě, že se opravdu dotýkáme těch hlubších vrstev toho, co se v nás odehrává. A tím, jak se vystředíme, tím, jak se v sobě zakotvíme, tak my vytváříme ten správný pol pro to, abychom mužskou pozornost neodpuzovali, ale naopak přitahovali. Tím pádem, když začneme trošku jiným způsobem vnímat a vyjadřovat svoje pocity, tak výrazně můžeme ovlivnit to, jak k nám přistupují druzí a jak k nám přistupuje muž. A velmi to souvisí s tím, že se učíme, jak sami v sobě ty naše emoce přijmout. A ty krůčky jsou klidně pomalé a přesto sledování sebe sama. Jo? Že když najednou si všimnu, že teď cítím něco, co cítit nechci, tak namísto toho, že to honem zaplaším, honem nad tím začnu přemýšlet, nebo nad něčím jiným začnu přemýšlet, nebo jdu dělat něco jiného. Že si dovolím se do toho nadechnout, že si dovolím prodýchat se do toho bříška, že si dovolím ten pocit zkoumat a že si dovolím se jak kdyby obejmout v tom, co právě prožívám, ať je to cokoliv. S tou trpělivostí a laskavostí, o které jsem mluvila. Tak zase nakouknu do vašich komentářů. Takového muže bych chtěla. Taky bych takového muže chtěla. A to je právě to, že my ho můžeme jak kdyby přitáhnout, anebo vlastně tenhle aspekt můžeme podpořit i v tom našem muži, když začneme zkoumat a uvolňovat se i v našem vlastním prožívání. Jo? V podstatě je to naše sebepřijetí, který podporuje i jeho přijetí nás samých. Tady je pak i dotaz, jestli to platí obráceně, jestli my máme přijímat mužův vztek. A ta polarita je jiná, co se týká mužských emocí. Současně chci říct, že určitě jako nehledejte v čímkoliv, co říkám, nesnažte se to aplikovat na všechny lidi a všechny situace, ale když bych to měla zobecnit, tak muž si často přeje svoje tyhle nechtěné emoce prožívat spíš o samotě, takže může mít tendenci se stáhnout se svým smutkem a se svým vztekem. A pokud to dělá, tak je dobré ho v tom nechat. A my ženy často tohle nechceme, nechceme ho v tom nechat, chceme to s ním rozebrat, chceme tam s ním být, protože pro nás je velmi přirozené a zásadní, abychom si to odžívali ve vztahu. Ale pro tu maskulinní část v nás všech, ale v mužích tím pádem o něco silněji, je přirozené, že já si s tím někam zalezu. Je? Takový jako, že jdu si jak medvěd do nory a ten muž odchází do pokoje, do garáže, do lesa a vlastně v tom tichu, kde je sám se sebou, si svoje emoce zpracovává. Pro nás ženy bývá dobré, aby ten muž, pokud má ty emoční chvíle, takový třeba adrenalinový, brbláv, je vzteklej, tak je velmi dobrý ho nechat, ať si někam zaleze, ať se jde projít. Pokud neodchází dobrovolně, tak se klidně běž projít ty jako žena. A jemu často pomůže to, že on zkrátka chvíli stráví o samotě a ta emoce jak kdyby odplyne. Takže tam ta strategie na zpracování emocí je trošku jiná. A Soňa píše, ano, Denisko, přesně tak, jak říkáš. Dřív jsem byla fakt hodně velká dračice a manžel nezvládal moje emoce. A tak jsem trochu uvolnila pedál plynu a bylo to v rovnováze. A od muže přítelkyně bývá hodně často stažená a dlouho mi trvá, než se uvolní. Zjistila bych si, co tu přítelkyně uvolňuje. A naskakuje mi tam, že by to třeba mohly být doteky, obětí. Jo?
držet jí v náručí. Mnoho žen reaguje právě na doteky a na to lidské teplo těla, aby se víc uvolnili. Takže pokud je stažená a v napětí, tak ji třeba hladit, masírovat, objímat a zkoumat, jestli to je ono, skrz co se uvolňuje. Já typuju, že to by mohla být hodně dobrá cesta. A prostě jí mazlit, tulit, hladit, masírovat a vlastně jí pomáhat z toho návyku stažení tímhle způsobem. A určitě objevíš i další cesty, které jí v tom uvolnění pomáhají. Taky zahřát, protože nebývá důležité zahřát se. Takže pokud ona je stažená, je možný, že bude i taková jako víc zimomřivá, takže ty potřebuješ i teplo, zahřát místnost, zahřát postel, zahřát peřinu, a zahřát tu ženu zvenku i zevnitř, protože uvolnění je opravdu důležitý pro hlubší prožitky, včetně těch i sexuálních. Mhm. Aha, jak se dá skloubit ta ženská potřeba sdílet a nezůstat sama v emoci, zatímco muž potřebuje být sám. A tam asi se to řídí většinou tím, kdo má tu emoci silnější a kdo má víc toho uvědomění a nějakou kapacitu jako udělat něco pro toho druhýho. Samozřejmě pokud my jsme vzteklí a chceme to s tím mužem vyzdílet už rovnou a zatímco on má taky páru a říká mu to i ušima a má toho dost a potřebuje někam zmizet, tak se to právě nemusí úplně potkávat. A záleží na tom, kdo v tu danou chvíli zkrátka dokáže udělat ten vstřícný krok a dopřát tomu druhému to, co potřebuje. A tady některé ženy ještě sdílí, necítím snad nikdy vztek, ale smutek. Je to spíš jako smutek. Naše tělo je velmi moudré a já doporučuji jít vždycky s tím, co tam je. Takže pokud to, co se objevuje opakovaně znovu a znovu je smutek, tak je možné, že ten smutek potřebuje svoje vyjádření, že potřebuje svůj jako průliv a průplach. A současně s těma emocema je moudré zacházet takovým způsobem, že i my jsme v přítomnosti. To znamená, že když ta emoce přichází, tak my na ní naskočíme jak na vlnu, jak surfař na vlnu. A prostě jedeme po té emoci, což znamená, jsme smutní, brečíme, jsme zuřiví, tak já nevím, můžeme jako tančit, běhat, jo? Nebo i sekat dříví klidně a dát tomu i to tělesné vyjádření. A současně, když to odplyne, tak to dovolit odplynout. A my si někdy ty emoce držíme tím, že je začneme analyzovat, začneme si v souvislosti s tím přehrávat různé příběhy v naší hlavě, a vlastně se pak uměle už udržujeme v té emoci. A proto je důležité být v takový jako té čistotě. Aha, teď to přichází, OK, tak kapesničky, ukápla mi slza. A ono to většinou jako nastoupí, proplaví se to. A je důležité, aby i my jsme si všimli, wow, teď už je to pryč. OK, a jdu dál. Děti tohle umí výborně. Děti křičí, brečí. Pak se najednou oklepou a jdou dělat něco jiného. Všechno je zapomenuto. Tak i od nich se můžeme inspirovat. Mm-hmm. Aha, tady je takový komentář. Muž používá větu, že teď je špatné mluvit a jde. Ano, to je případ, kdy vyhrává ten mužský princip, ale možná je to právě na úkor partnerského vztahu a partnerské sexuality. A tohle je zase důležité vědět pro muže, jo? Aby muži věděli, že když tu ženu moc jako umlčuju, nedám jí ten prostor, aby se emocionálně projevila, když je něco moc a já řeknu, hele, víš co, nech si ty svoje emoce, vyřeš si to tady sama, jo? Já se jdu projít, tak je velmi pravděpodobné, že ta žena bude ještě ostřejší, ještě nepříjemnější a že sexuální život bude stát za prd. A naopak, když jako muž tam je ta kapacita být s tou ženou, i když je divoká. Já vím, že z toho někdy muži mají strach. Jo. Jeden muž mi říkal, no jo, ale to já, když se naučím,
tak ona se pak naučí, že může být taková pořád. A měl vlastně obavu, že ta žena začne být teda jako furt nepříjemná, ale často to má naopak ten efekt, že ta žena se může víc uvolnit a jak kdyby zjihnout a je taková jemnější a toho muže víc následuje. Takže to určitě stojí za otestování. Tak to jsme se dotkli trochu tématu emocí a určitě chci zdůraznit, jak moc souvisí naše emoce právě i se sexualitou, s naší vášní, s důvěrou a obzvlášť pro ženy je naprosto klíčové uvolnit svůj emocionální život, aby se mohl rozběhnout ten sexuální. Já to ještě řeknu třeba i příkladem jiným z masážního studia, kam občas přijde žena se zakázkou. Já bych chtěla prožívat orgazmy, celý život nic necítím, moje tělo je jak z plastu a vůbec nevím, jakým způsobem nastartovat svoji sexualitu. No tak je velmi, velmi pravděpodobné, že při té masáži ona nezažije v těch prvních fázích nějaký divoký vzrušení a orgazmy, ale že ta cesta povede přes postupné uvolňování emocí. To znamená, že ona se třeba vlivem těch láskyplných pozorných doteků potřebuje rozbrečet, potřebuje vyvzlikat, vyplakat. Jo? Často tam bývají hluboké nánosy smutku, které jdou ven a až když tohle odejde z toho systému, z toho těla, až když se to uvolní, tak najednou to tělo se jak kdyby probudí a a já už cítím i potěšení, wow, to je vzrušující. Ale někdy je tam zkrátka ten špunt těch nevyjádřených emocí, které byly dlouhodobě potlačované a které se můžou ale krásným způsobem uvolnit. A ty uvolňovače jsou pohyb, hlas, zvuk a doteky. Mm-hmm. Co když je žena tak divoká, že má tendenci toho partnera uhodit a muž jí to vrátí? To je hezká otázka. My na kurzech pro páry učíme i jednu takovou jako techniku, která je na tom kurzu za účelem nácviku, ale je to moment, kdy žena plácá muže do hrudi. To znamená, že to je takový jako řízený plácání, který neubližuje na zdraví a je předem naplánovaný, je odsouhlasený. A žena si tím nasytí tu potřebu toho partnera uhodit, protože někdy obzvlášť pokud je ta žena taková dynamičtější a divočejší, tak vzniká taková ta potřeba jako nějak se jako vyjádřit tím plácnutím třeba. No a může se to učit takzvaně cirkulovat. Co je důležitý, že muž ty údery ženě nevrací a ty plácnutí ženě nevrací. A pokud tvůj muž má tendenci ti ty plácnutí nebo uhození vracet, tak já bych byla pozorná, já bych ho neprovokovala, protože on se pravděpodobně dostává na hladinu jako takovou adrenalinovou, kdy nemá svoje reakce úplně pod kontrolou, takže ty potřebuješ vycítit, kdy on už je na té svojí hraně a prostě i jemu pak uletí víko. Jo? On vlastně s tebou jde do boje jako chlap s chlapem. A mohlo by se to taky změnit i tím, že je možný, že ty, když seš zuřivá, tak máš hodně tvrdou maskulinní energii, a vlastně ten jeho systém to vyhodnotí. OK, tak jdeme do boje, tak jo. A někdy jsou tyhle přestřelky verbální, ale někdy jsou i fyzický a v obou případech jsou velmi zraňující. A je dost možný, že ty, kdyby si jako žena zjemnila, kdyby si svoje tělo uvolnila i v tom, jak jsi vztekla, ale začala trénovat určitou jinou fyzickou realitu, tak na něj začneš působit víc femininním dojmem a ne maskulinním. A on pak nebude tu situaci vyhodnocovat jako boj, ale bude na to jinak reagovat. Tak dobře, no a já půjdu dál a posunu se ještě i ke třetí kapitole, která je velmi důležitá a je spojená s naší intimitou. A to je, jak poznat a komunikovat svoje hranice a potřeby. Jo? A
to zase je provázaný s tím, že se učíme vnímat svoje pocity, takže ono se to na sebe nabaluje. My jsme začínali tím tělem, ta aktivace těla podporuje naše pocity, naše prožívání a naše pocity jsou ukazatelem toho, co potřebujeme a co naopak nechceme. Naše pocity jsou takový kompas, když jsou z té čistoty toho prožívání těla, tak naše pocity nám ukazují tohle ano, tohle ne. Tohle je pro tebe dobré, to tě vyživuje, to tě podporuje a tohle ne. To je tvoje hranice. A my potřebujeme znát obojí. My potřebujeme být v kontaktu s tím, jak se cítíme. A je pro nás velmi důležité, abychom svoje pocity ctili jako ten ukazatel. A nevymlouvali si pořád, že to bude dobrý, na to nemáš právo. Já bych řekla, že tohle je úplně chronický, jak se říká, nešvar v naší společnosti, obzvlášť v té ženské části naší společnosti, že jsme výborní v tom, jak si vysvětlíme, že nám nevadí něco, co nám vadí, jak si vysvětlíme, že nechceme něco, co chceme. A pokud je to něco, co vám rezonuje, tak já bych doporučila, aby v první fázi té změny jste jenom sledovali, kdy něco chcete a nedopřejete si to a kdy vám něco vadí a neozvete se. A to může být úplný drobnosti. Jo? To může být, že jako chcete o něco malého požádat, ale řeknete si, je, to by to třeba tomu druhému člověku vadilo. A nebo si něco malého chcete koupit, ale řeknete si, ne, nebudu za to utrácet. A nebo je vám smutno, ale řeknete si, ne, nebudu brečet. Jo? A nebo jste vzteklí, ale řeknete si, ne, to bude dobrý, nebudu dělat scény. Tak to jsou všechno ty momenty, kdy my sami sebe neprojevíme, kdy jak kdyby obelháváme sami sebe v tom, co cítíme. No a pak jsou ty chvíle, kdy nám něco vadí a my se neozveme. A říkáme si, ne, to bude dobrý, to já to ještě vydržím. A může to být cokoliv, může to být nějaká nepříjemná situace v práci s kolegyní, která vám vadí, je rozlezlá, je moc hlasitá, je moc něco, a vy si říkáte, ne, to bude dobrý. Ale může to být i ve světě intimity, kdy vás třeba partner hladí a vy si říkáte, no tak, no tak není to ještě tak hrozný, já to vydržím, ale dobrý to není, jo. A vy si říkáte, no ale aspoň, že si mě všímá, aspoň něco, i když to není dobrý, tak aspoň mě má rád. Jo. Já vidím, jako, že mě má rád, i když je nešikovnej, tak mě má rád. A i všechny tyhle jemné momenty jsou zkrátka chvíle, kdy my se neozveme, že bychom něco potřebovali a že bychom něco potřebovali jinak. A je to přitom velmi důležitý pro náš spokojený život. A můžu vám říct, že i muži velmi ocení ženu, která je v sobě taková ukotvená, uvolněná a má jasno v tom, co chce a co nechce. A to uvolnění a ukotvenost, když my tuhle kvalitu v sobě máme, tak i to naše vyjádření toho, co chceme a nechceme, je velmi přijatelné. A je to rozdíl, než když sobě něco jako dusíme a říkáme si, ona třeba hladí a my si říkáme, ježiš, a pak po něm vyjedeme, no ale to mě zase musíš hladit takhle, nebo to nemůžeš tohle, a už v sobě máme ten napěchovaný vztek a to pnutí, takže cokoliv řekneme, anebo se snažíme být milí, ale už jsme v sobě tak napjatý, že prostě milí být nedokážeme a je to takový neupřímný a tak dále. Naopak, když v sobě nesvádíme ten vnitřní boj s tím, co se v nás odehrává, tak dokážeme úplně v klidu vyjádřit tohle ano a tohle ne. A můžu vám říct, že muži to velmi oceňují, když jsou takovým způsobem jak kdyby navigovaný. Aha, tohle se mi líbí. A naopak ne, tohle ne, ale je to v klidu. Není tam ten odpor, není tam taková ta chvíle toho, kdy my jsme se to snažili v sobě nějak překonat, až už jsme to překonat nedokázali. A tím se zase vracím k tomu sebepřijetí a ukotvení se v sobě. Protože my, když sami v sobě nesvádíme ten boj s tím, co se v nás odehrává, co cítíme, co potřebujeme a co nechceme, ale jsme sami se sebou v souladu, tak i naše komunikace vůči partnerovi verbální a neverbální má úplně jiný charakter. No a pro toho muže je to úplně jednoduchý to vzít.
A není to samozřejmě zase jenom situace v doteku a v intimitě, ale i v každodenním životě. A téma vlastních potřeb a vlastních hranic je taky velké téma, protože i hranice a potřeby už v našem dětství často nebyly nastavené úplně ideálním způsobem. Naši rodiče nám překračovali naše hranice tím, jak se k nám chovali, aniž by to mysleli špatně, ale prostě to nedokázali jinak a nebyli schopní třeba citliví vnímat a naplňovat naše potřeby. Ale my, když jsme dospělí, tak už jsme si schopní tohle jak kdyby i zpětně měnit a dosytit. Jo? A proto je velmi důležité, k tomu já se dostanu k tomu, jak to poznat, jo? Jak ty svoje hranice a potřeby komunikovat, jak je vůbec rozpoznat. První krok je, že si toho začnu všímat. Že si začnu všímat, kdy nevyjadřuju něco, co cítím, kdy dovoluju něco, co se mi nelíbí a kdy si neřeknu o něco, po čem toužím. A v té první fázi si to dovolte jenom pozorovat a nemusíte nic dělat. Jo, ono je to tím jednodušší, že my si řekneme, aha, vidíš, zase jsem nic neřekla, zase jsem se neozvala, zase jsem nepožádala. A to je fáze zvědomování. No a když se v té fázi zvědomování jakž tak zabydlíme, tak pak už přichází i ten trénink toho vyjadřování. A kdy to teda řeknu? A kdy se ozvu? Kdy jsem pravdivá? A i když nás to stojí určitou odvahu, tak ve výsledku stejně nemáme jinou možnost. Jo? Pokud chceme žít život, který nás baví, ve kterém máme energii, kde se cítíme naplněný, tak tohle je naprosto klíčová schopnost, kterou ve svém životě potřebujeme. Tady je komentář. Často si říkám, co se mi nelíbí a co ano, ale častěji říkám, co nechci, a jsem za to kritizována. Nevím, jaký oblasti se to týká, ale jeden ze způsobů, který je komunikačně takový velmi přijatelný, je, že mluvíme o tom, co cítím a co potřebuju. Takže, to asi nebude tvůj případ, ale já to uvedu, místo toho, abych řekla, je, tohle děláš blbě, tohle se mi nelíbí, tak řeknu, já se cítím takhle a potřebovala bych tohle. Jo? A to potřebovala bych tohle, to už je ta navigace, to už je ten ukazatel cesty. A ty píšeš, že jsi kritizována, což může znamenat, že třeba tvůj partner se cítí kritizován tím, že říkáš, co nechceš, a tak jde zpátky tou kritikou. Tak někdy stačí jak kdyby pozměnit ten směr naší komunikace a být otevřenější v tom, takhle se cítím a tohle bych potřebovala. A tím už vlastně směřujeme tu pozornost tím pozitivním způsobem k tomu, co chceme, a ne k tomu, co nechceme. Tady je komentář, partner dělá to tež, i když já to vyjádřím. Vyjádření vyjadřuju i tělem a on si pořád jede to své. Možná je důležitý přidat ještě víc na razanci toho vyjádření. Někdy je důležitý to ještě zvětšit a ten svůj projev, zvýraznit. Jo, a tady ještě doplním toho předchozího dotaku, že to bylo při milování, že říkám, co nechci a jsem za to kritizována. Aha, takže vy opravdu pravděpodobně tam máte tu dynamiku, že ty řekneš, hele, tohle se mi nelíbí a partner slyší. Seš blbej, všechno děláš špatně, jo. A takže on má svůj emoční chvilku a on pravděpodobně tam může dojít i k takovému emočnímu zaplavení, kdy on si ani vlastně nevšimne, co konkrétně ti vadí, ale slyší, všechno děláš blbě. Jo? A tím myslím na té hlubší úrovni. No a tak se vytasí s tou kritikou, protože je zraněný. Takže zkus opravdu jít tou cestou, že
Těch způsobů je hodně. Jo? Jeden způsob je, že komunikuješ verbálně, že popíšeš, jak se cítíš a popíšeš, co bys potřebovala. Další je, že komunikuješ neverbálně a to je to, že pohybuješ svým tělem, děláš zvuky a naviguješ vlastně i skrz to tělo. To znamená, že když on dělá něco špatného, co se ti nelíbí, tak uděláš jako A když udělá něco hezkého, tak uděláš Jo, a většinou muži úžasně reagují na tu pozitivní navigaci, protože když vidí, že to tvoje tělo se probouzí tím hezkým způsobem, tak jim to dodá obrovské množství energie a inspirace. No a další možnost je, že mluvíš o tom, co se ti líbí. A řekněme, že tě partner hladí po noze a šmrdlá tě úplně hrozným způsobem, je to moc rychlý, je to moc drsný, já nevím co, ale jako noha je dobrá, jo. Takže ty můžeš vzít nějaký kousek toho, co už je dobrý a třeba řekneš, to je moc hezký, že se mě dotýkáš na noze, protože na noze se ti to líbí. Ale ty víš, že potřebuješ změnit ten charakter toho doteku, takže řekneš, a mohl bys prosím ještě tak 25krát zpomalit a dotýkat se jenom konečky prstů, jo? A tam už dáváš tu pozitivní navigaci. To znamená, že ty namísto toho, že v uvozovkách kritizuješ, říkáš, co nechceš, a on to slyší jako kritiku, jsi úplný blbec, tak ty jdeš tou cestou, že oceníš něco, co se děje dobře, jo? A vychytáš, kdyby to byl nějaký jeden element, hele, na noze je to dobrý, jo? A nebo já nevím co, tobě krásně voní ruce. Jo, prostě řekneš něco pozitivního, což ho otevře pro to, aby ti naslouchal a pak ho naviguješ a ta navigace by měla být specifická. Proto já jsem řekla, můžeš 25krát zpomalit ten dotek a dotýkat se jenom konečky prstů, protože ty potřebuješ opravdu popsat, jak kdyby si mimozemšťanovi popisovala, co má dělat technicky. Jo? Ten muž to potřebuje slyšet takovým názorným způsobem. Když mu řekneme věci typu, tohle se mi nelíbí, mohl by se s mě dotýkat nějak jinak, nebo mohl by si mi přestat funět do ucha, nebo jo, tak on z toho nepochopí nic, co má dělat. Ale když tam dáš ten návod, třeba, a mohl by si prosím zkusit taky doteky tady takhle na šíji, hodně pomalinku, konečkama prstů, a teď on to udělá třeba takhle, jo, a ty řekneš, je, to je úžasný, a teďka ještě tak 10krát zpomalit, jo, a to je vlastně ta pozitivní navigace, na kterou myslím, že bude reagovat dobře, protože ho to nebude zraňovat, protože tam nebude slyšet to, všechno je blbě, což ty mu neříkáš, ale on to tak může slyšet. Aha, tady je taky zajímavý dotek. Celý život mám hodně emocí, potřebuji je sdílet, vyjádřit i komunikovat. Konečně mám i muže, který to dává, což je super. Ale opakuje se mi stále jedna věc, muži. Já sdílím víc a oni to moc neumí říct, co jim vadí, s čím mají problém a pak to působí dojmem, že občas nespokojená jsem jen já. Snažím se o rovnováhu, tak jak probudit v tom muži větší upřímnost a otevřenost. Dle mého se bojí, že by mi svou nespokojeností ublížil. Ale když ji nezdílí, je to samo horší pro mě. Co s tím? Nevím, jak to je u vás konkrétně, ale je i možnost, že tomu muži tolik věcí nevadí. Jo? Hodně mužů je mnohem jednodušších v pozitivním slova smyslu a jak kdyby v základu spokojenějších a mají menší potřebu věci řešit. Jo, ono je to víc ta femininní kvalita, že jdeme do detailu, že věci řešíme, že věci chceme vylepšovat. Kdežto ta maskulinní kvalita je o takovém spočinutí a hele, ono je to dobrý. Jo? A nebudeme to řešit. Takže je možný, že ten tvůj partner je třeba opravdu jako v takovém nějakém svém klidu a nepotřebuje
tolik věcí řeší jako ty. A je to úplně v pořádku. A ty nemusíš usilovat, aby to bylo 50-50, ale prostě on jenom tak jako je a je to OK. Nevím, jestli je to opravdu ten váš případ, ale napadlo mě to jako taková možnost, že by to tak být mohla. Jak let? Přesměrovat konverzaci, aby mě opravdu naslouchal. Já na to trošičku odpovím od lesa. Víc mužské pozornosti máme, když mluvíme víc tělem a míň slovy. Jo? To znamená, že když my máme vypnutý tělo, vypnutý emoce a jenom mluvíme, tak tím snižujeme šanci, že nás muž uslyší. Ale ve chvíli, kdy si dovolíme být v tom těle uvolněné a živé, to znamená, že naše tělo vyjadřuje, naše tělo komunikuje, to je to, co poutá mužskou pozornost. Jo? Muž reaguje na náš pohyb, muž reaguje na náš tón hlasu, muž reaguje na naší mimiku v tváři mnohem víc, než na naše slova. A pokud chceš, aby ti muž věnoval víc pozornosti, když mu něco sděluješ, tak by si u toho třeba mohla být expresivnější na všech úrovních. Jo? To znamená exprese těla, exprese hlasu, exprese v tváři. A k tomu se dostaneš i skrz to, že jak kdyby sundáváš obruče z toho svého těla, právě třeba skrz praxi tance, doteku, zvuku, hlasu, dechu, aby tvoje tělo bylo takové volnější a spontánnější. To si myslím, že by mohl být klíč. Tak to je něco ještě k komunikaci. A všechno to, co vám říkám, nám jde líp ve chvíli, kdy my jsme v souladu sami se sebou. Jo? A vlastně nás to vede i k tomu bodu. A tohle je, já jsem vám slibovala 3 klíče a tohle jsou takové 3 oblasti, na které je dobrý se zaměřit. Ale pak je tady ještě taková další ingredience. A to je dobrý výběr partnera. Protože se může stát, že vy děláte všechno úplně skvěle, jste úplně super uvolněný, úplně všechno skvěle vyjadřujete, děláte to podle těch návodů, máte se rádi, bla, bla, bla. Ale, a nevím, jestli tam sedí to máte se rádi, protože to už je možná trošku v rozporu. Prostě si přitáhnete muže, nebo jste s mužem, který vám tu pozornost nedokáže dát, neumí, nechce, neví, jak na to. A může se stát, že jste si prostě v nějaký fázi svýho života přitáhli do života muže, který s váma vlastně jako není kompatibilní, jo? Nebo kterýho jste si přitáhli v období, kdy jste se fakt neměli rádi a šli jste proti sobě a vstoupili jste do toho vztahu tak nějak z rozumu a vlastně se furt necítíte ve svý kůži. Jo? A tím nechci říct, že když se potom rozvinete za pár let, že by nutně váš vztah musel skončit nebo vaše manželství, protože často my právě v těch vztazích děláme ty růstové skoky ve výsledku společně. A když si přejeme být ve vztahu dlouhodobě a nestrávit spolu pouze pár let, ale třeba pár desítek let, tak je velmi přirozené, že se v průběhu té doby vyvíjíme, zrajeme, že se měníme, že on i ona se jako sami sebe do větší hloubky poznávají a že společně projdeme i třeba několik takových přerodů. Jo? A vy, když jste tady ve vysílání, který se týká sebeprožívání, zlepšení intimního života, tak to znamená, že vy se zajímáte o transformaci. Vy jste v transformačním období. Vy chcete určitý aspekty svého života změnit. A změna je důležitá. Změna je zdravá a změna je nevyhnutelná. A my v našem životě procházíme mnoho mikro i makro změn a tím pádem i naše vztahy prochází mnoho mikro i makro změn. A často
jeden partner tou svojí změnou iniciuje změnu i na druhé straně a pochopitelně mnoho vztahů ty transformace projde, i když to chvilkama může haprovat a dřít a jeden partner už je někde jinde a ten druhý chce žít ještě ten život jakoby postaru. A tak tam může vznikat takový jako pnutí, takový jako, hele, podívej, taková si nebyla na začátku našeho vztahu, takovou jsem si tě nevzal a cokoliv dalšího. No ale je i šance, že to jako povolí ve výsledku i na té druhé straně a že rosteme a transformujeme se společně. A někdy ne, někdy ten vlastní růst vyústí v to, že zjistíme, že v tom vztahu vzniká víc a víc bolesti a že to není úplně kompatibilní a že se víc trápíme. A pokud to trvá dlouho a my to zkoušíme změnit horem dolem a nejde nám to, tak to opravdu můžou být i ty ukazatele toho, že a třeba se jakoby ten vztah naplnil nějakým způsobem. Ale co tam vnímám jako velmi důležitý, je to ukotvení se v lásce k sobě. To, že já sama sebe se vším přijímám a že si stojím za tím, jak se cítím, že si stojím za tím, co potřebuju, že se nebojím to komunikovat. A to může být v laskavosti komunikovat, ale s takovou jasností a s tím klidem, který nám dává to ukotvení v sobě. A tím máme největší šance na to, že buď to probudíme, třeba i změny v tom partnerovi, kterého máme, anebo že si přitáhneme do života muže, který je kompatibilní k nám, který je opravdu vhodný k tomu, kým jsme. Jo? A právě proto je ta vnitřní uvolněnost a upřímnost k sobě i ven tak důležitá, protože díky tomu my záříme do světa, s kým bychom se vlastně jako k sobě mohli hodit. Jo? Dobrý výběr partnera souvisí s tím, že jsme sami se sebou v souladu, že jsme svoje, že víme, co chceme a co nechceme a že se za sebe nestydíme, že se nebojíme žít a projevovat sebe sama. Jo? A tím si vlastně přitáhneme někoho, kdo je k nám pravdivě, že my se nepřetváříme, nepřetvařujeme do něčeho. A je důležitý už od začátku vztahu být takový jako jasný v tom, co jo a co ne, protože jak si to na začátku nastavujeme, tak ono to tak většinou zůstává. A naopak, když ve vztahu jsme dlouho s tím, že a tak tohle v sobě potlačím a tohle ještě vydržím, tak za pár let zjistíme, že už to jako fakt vůbec nevydržíme, najdeme si někoho jiného a partner se diví, proč odcházíme, když to všechno bylo tak skvělý. Tak na to pozor, protože do takových situací se úplně nechceme dostávat a nechceme do toho dostávat ani nikoho jiného. No to je krásný, tady hezký tip od Soni. Pohyb, tanec, úsměv a striptease. To funguje úplně úžasně a je po problémech a manželových emocích. To je taková ženská lidová moudrost. A je to pravda, jo? Je to pravda, že právě i ta jako živost a šťavnatost v oblasti sexuality a toho ženského projevu je to, co může často léčí z nějakého pnutí a nabrblanosti a podobně. A on je najednou mnohem pozornější, je mnohem ochotnější a snesl by nám modrý z nebe. Když mu dáme vlastně jako ochutnat tu živost a šťavnatost, která je v nás a která je v našich tělech. A já vím, že dneska je to trošku citlivý téma v dnešní době, myslím, protože jsme byli vychovaní jako ženy chytrý a mnoho žen si říká, teď on by mě měl milovat takovou, jaká jsem, a ne za to, jak vypadám, jo. Ale je to škoda, když to je opravdu na úkor toho prožitku, jaký poklad máme ve svém těle a jak když jsme s tím tělem v souladu, dokážeme se z něj radovat, dokážeme skrz něj nechat proudit energii a živost a šťávu, takže to je obrovský dar pro toho muže. A muži jsou opravdu inspirovaní
skrz živost v našem těle. Často toho hledají pochopitelně i v té sexualitě a třeba se dívají na porno, protože tam mají vlastně ty obrazy té živosti, i když je to celý nahraný, tak lepší nahraný než žádný. Ale to, co je vlastně tou spojnicí té živé sexuality, ale živosti i v jiných oblastech života, je právě to, že to naše tělo je v uvolnění a my neklademe odpor tomu, co se v nás odehrává a co prožíváme. Že dovolíme, když máme radost, tak poskočíme radostí a nejsme takový zamrzlí a jenom se trošku usmějeme. Jo? A to, čím víc v živosti dovolíme si mít v těle, a tím víc přirozený pozornosti a lásky a budeme mít i od muže a mužů obecně. Krásný. Já vám moc děkuji za vaše komentáře a otázky, které jste v průběhu vysílání kladli. A budu ráda, když přidáte i zpětně nějaké další a i třeba pro ty z vás, kdo se díváte ze záznamu, budu moc ráda, když se podělíte zase o svoje zkušenosti a nebo dopíšete i svoje otázky, na které třeba teda už nebudu reagovat přímo ve vysílání, ale třeba mě inspirují i pro natočení nějakého dalšího videa a zpracování toho tématu zase jiným způsobem. No a určitě bych chtěla využít i tuhle chvilku k tomu, abych vás pozvala do kurzu pro ženy, který budu provázet. To znamená, že s tou skupinou žen jsem v kontaktu skrz naší uzavřenou facebookovou skupinu. Odpovídám na dotazy žen a současně tam probíhá hodně komunikace a vzájemné inspirace v té uzavřené skupině, která je dobrovolná, ale která bývá velmi, velmi hluboká a nesmírně obohacující. No a je to program, který je zasvěcený právě tomu, abychom se navrátili do našeho těla a do naší intimity v přirozenosti. Je to program, který je zaměřený i takovým léčivým způsobem, protože vnímám, že v těch našich ženských příbězích bývá hodně zranění, hodně uzavření se na základě zranění, bolesti a strachu. A takže budeme i uzdravovat to, co v našem životě nebylo úplně ideální, skrz meditace, skrz prožitky, skrz sdílení. A současně se budeme dívat i na témata, jakým způsobem tvořit tu naší intimitu, tak aby nás bavila, aby nám přinášela naplnění, aby nás vyživovala a zase skrze nás, tak aby i vyživovala naše muže. A to je opravdu to, že vy od toho chlapa často získáte to modrý z nebe, když si dovolíte a víte, jak na to, být sexuálně šťastný a otevřený. A tady chci zdůraznit, že to může souviset s tím, že máte šikovného muže, ale z velké části to souvisí s tím, co sami sobě dovolíte prožívat ve svém těle. A tak na to se právě budeme dívat, jak si dovolit být šťastná, být zdravá, být radostná, být jiskřivá, být šťavnatá, jak v sobě tyhle aspekty podpořit a jak nechat odejít to, co nám v tom bránilo. Takže o tom je kurz Láska, tělo, intimita, který poběží po celý následující měsíc s mojí aktivní podporou a najdete v něm spoustu inspirace ve formě mých videí, ve formě akčních kroků, které budete moct dělat a tím pádem prožívat a něco aktivně měnit ve svém životě a také ve formě nádherných meditací, které vás povedou do prožitku a transformace. Jsem zrovna teďka v těchto dnech ladila hudbu k meditaci v tom prvním týdnu co mám feedback zatím z našeho týmu, ta hudba je úplně nádherná. Já jsem z ní taky nadšená a už se moc, moc těším i na zkušenosti těch, které do toho kurzu vstoupí a jaký spolu s tím budou mít prožitky a uvědomění. Takže to je ještě moje srdečná pozvánka do kurzu Láska, tělo, intimita,
který začíná už v pátek a bude možné do něj vstupovat a ještě pak i několik dní po zahájení. A po 4 týdny vás budu provázet a podporovat. A opravdu vás ze srdce chci pozvat, abyste si dovolili tuhle transformační cestu pro sebe. Protože moje zkušenost je, že můj život se začal měnit ve chvíli, kdy jsem si dovolila vědomě pracovat se svým tělem a sexualitou. A tuhle dynamiku vnímám i u spousty svých klientů a já říkám, že vědomá práce s tělem a intimitou je nejrychlejší cesta osobního rozvoje. A tak i vás chci pozvat k tomu, abyste vstoupili na tuhle cestu z pohodlí svého domova, ale i s určitou intenzitou, které to téma intimity do našeho života nese a nechali se inspirovat a obohatit a posunout. A úplně na závěr vám sem přidám i takové kratší představení toho programu, o kterém právě mluvím. Přála by si zlepšit svůj intimní život? A myslíš si, že se to stane, až do tvého života přijde ten pravý? A nebo tehdy, až ten tvůj muž, kterého už máš, se nějakým zázračným způsobem změní a zlepší? Pokud máš tohle přesvědčení, možná bys musela čekat dlouho. A proto ti nabízím zkratku. A nabízím ti cestu ke zlepšení své vlastní intimity, sexuality, radosti a potěšení, které můžeš prožívat ve svém těle, díky tomu, že budeš pracovat se sebou sama. Že se naučíš lépe naslouchat svému tělu, že tě provedu i tím, jak uzdravit případná zranění na těle a na duši, které tě možná drží v určitém napětí a stažení. Podíváme se na to, jak rozproudit energii v tvém těle, tak aby bylo otevřené a připravené pro radost a potěšení. A v neposlední řadě i na to, jak nejenom rozumět svým potřebám a ctít je, jak nejenom rozumět svým hranicím a ctít je, ale jak své potřeby a hranice i komunikovat, verbálně i neverbálně. A také se podíváme na to, jak úžasnou tvořivou sílu, jaký velký tvořivý potenciál má síla naší sexuality. Jak díky své sexualitě můžeš efektivně měnit a tvořit i další aspekty svého života. Srdečně tě zvu do kurzu pro ženy Láska, tělo, intimita. 4týdenního online kurzu s ročním přístupem a mojí aktivní živou podporou po dobu těch 4 týdnů, kdy budu odpovídat na otázky žen a sledovat naši uzavřenou facebookovou skupinu. Budu moc ráda, když tuhle informaci vyzdílíš i mezi další ženy, které by z ní mohly mít užitek. A moc se těším na viděnou. Tak. A už jsem tady zpátky u vás, ale jak jsem říkala, my se blížíme k závěru toho našeho dnešního vysílání. Budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, co vám to přineslo, a co jste si uvědomili, co jste prožili a případně, jestli máte ještě nějaké další otázky nebo témata, která by vás zajímala, tak budu taky moc ráda, když je budete sdílet do chatu, protože na komentáře budu koukat jak teď, tak potom i zpětně. A už moc se těším, že i z mnoha z vás se začneme vídat teďka víc pravidelně a právě v rámci toho otevíraného kurzu a nebo se prostě uvidíme při nějaké další příležitosti. Jo, a tady je dotaz k tomu semináři jsem sama, je možné a vhodné i pro samotnou ženu určitě. Ten kurz je vytvořený nejenom pro ženy, které jsou v partnerství, ale i pro ženy, které sami žijí a do programu je přihlášeno spousta žen, které jsou sami bez partnera a je to opravdu udělané pro tu osobní cestu, ať už partnera máte nebo nemáte.
a pro jakoukoliv věkovou skupinu. A teď už, já už ten kurz mi jako nabíhá, já na začátku rozesílám dotazníky, abych věděla, s jakými záměry a situacemi ty ženy do kurzu vstupují. A tak vám i můžu říct, že tam jsou ženy jak mladěnké 20+, tak ženy 60+. A já jsem velmi vděčná za to, že tam máme i takový ten mezigenerační přesah, kdy se vlastně v tom kurzu potkávají ženy různých generací. A ono to vytváří i takový krásný pole toho vzájemného obohacení se, co často v naší společnosti se vytratilo, že už se nepředává taková ta moudrost z těch babiček na ty vnučky a z maminek na dcery, že jak kdyby ta komunikace se stlumila, ale právě v těch kruzích, i jako je tenhle seminář, je to naopak zase podpořeno, kdy my můžeme vidět ty zkušenosti z těch různých úhlů pohledu a z různých životních perspektiv a právě i na základě toho, co už máme odžito, a vzniká tam takový prostor pro vzájemnou inspiraci, moc krásnou. Tak, moc vám děkuju za vaši pozornost a ještě pořád čtu vaše komentáře. A nechce se mi skoro ani odcházet, ale asi už to zakončíme, to naše vysílání pro dnešek. Prostě vám přeju krásný večer a moc se těším zase na viděnou někde jinde. Mějte se nádherně, a klidně pište i zpětně do komentářů vaše zkušenosti, vaše otázky a přeju vám krásné dny. Mějte se.